Ahoj, já jsem Markéta Matějová, studuji psychologii, budu ji letos dokončovat a vlastně budu tady mluvit o druhových mezigeneračních setkáních, která facilitují. Vlastně, abych to nějak uvedla, tak LGBTQ lidé tady byli vždycky, jenom ne vždy třeba měli tu možnost se setkávat. A sice dnes tady vznikají nějaké jako prostory, které jsou určené pro LGBTQ lidi, ale většinou se inzerují zejména pro ty mladší generace. A z tohoto důvodu vlastně jsem se rozhodla udělat setkání, která přímo vyzývají k tomu, aby tam přicházeli lidé napříč generacemi. A tak vznikla ta druhová mezigenerační setkání, která vlastně fungují jako facilitované skupiny, takže jsou tam nějaká pravidla, ten facilitátor jsem já. A má to záštitu Života 90, což je společnost, která vlastně se snaží, aby seniori nějak aktivně trávili stáří a díky vlastně té organizaci máme i nějaký dosah právě mezi ty seniory, právě mezi tu generaci, která nemá nebo ani neměla tu možnost se více setkávat a spojovat. Momentálně taky nemáme žádné jako finance na tu aktivitu a dělám ji tedy zdarma, ale je v řešení nějaký grant, tak vidíme, jak to vyjde. A vlastně tady jsou nějaká pravidla toho setkání, to nemusíte číst, to není důležité, vlastně jenom, aby tady zaznělo, že nějaká jsou, protože prostě je třeba, abychom se respektovali na těch setkáních, aby všichni byli nad 18 let a taky, což mě přijde hodně důležité, aby se tam lidé úplně třeba neopíjeli, tak máme pravidlo, že jenom jeden alkoholický drink si může každý dát. Osobně jako zatím proběhla 2 setkání a vlastně účast je malá momentálně, to nebudu vůbec popírat, a zároveň ale i tak pro mě bylo zejména to setkání poslední hodně důležité, protože tam přišla právě seniorka, paní nad 70 let a lesba, a vlastně na konci mi říkala, že je hrozně ráda, že přišla, protože normálně nechodí mezi lidi a prostě přišla a bylo to fajn a užila si večer. Takže zatím to má dobré ohlasy i přes nízkou účast. No a co momentálně tady potřebujeme, jak už jsem zmínila, asi nějakou propagaci větší, kterou jsme i z nějakých důvodů logických jako váhali, protože když bychom to hodně propagovali na těch sociálních sítích, tak by se mohlo stát, že na tom začnou chodit právě spíš ty mladší generace. A potom to zase se z toho stane zase místo setkávání té mladší generace, místo té starší. Takže potřebujeme to nějak vyvážit a zároveň potřebujeme i asi nějaké finance. Ideálně by bylo, aby třeba i nějaký můj čas byl honorován, ale taky, aby vlastně i pro ty seniory třeba to bylo příjemnější tam přijít, že by věděli, že jeden drink, jedno pivo, jeden prostě čaj, tak jim někdo zaplatí. A vlastně se zase snížil nějak ten práh té dostupnosti. Takže to je asi za mě vlastně všechno. Nahoře máte vlastně QR kód, který vás dovede na stránky těch mezigeneračních setkání, a ten větší, tak to je můj LinkedIn, kdybyste chtěli vidět, co dalšího dělám, nebo se propojit a tak. Takže děkuju a vítám teď dotazy. Ano. Chápu to správně, že cílem je propojit jenom lidi, co účastní ty druhové komunity? Jo, vlastně to pro LGBTQ lidi. Zároveň, o tom jsem teď nemluvila, máme ještě jednou za 2 měsíce ještě jeden typ setkání, který je právě i pro třeba příbuzné LGBTQ lidí. Že tam právě může přijít i třeba jako heterobabička, která se vyautovala její dcera. Ale to je prostě tak jednou za 2 měsíce, ale jako máme i prostor pro tohle, jenom jsem tu nemluvila, protože bychom se možná nevešli potom do těch 5 minut. Takže je nežádoucí, aby tam přišel třeba někdo z těch 90letých lidí, kteří vlastně nejsou součástí komunity? Není to takhle. Asi bychom ho nevyhodili, asi určitě ne. Jenom prostě je to zejména pro ty LGBTQ lidi, aby prostě napříč generacemi se propojili. Přijde mi, že pro třeba ty jako hetero 90leté, tak už tady nějaké ty prostory jsou, kde se můžou sdružovat. Pokud se chtějí dozvědět něco víc o LGBTQ lidech, můžou přijít, určitě, ale není to primárně pro ně. Tam byl dotaz. Jsem chtěla se zeptat, a jak kde hledáte ty děti starší ženy? Jo, právě, že tím, jak jsme propojení s tou organizací Život 90, tak oni mají vlastně svůj mailing list, takže tam prostě posílají vždycky jako oznámení, jako hej, bude se konat toto. A právě díky třeba tomu mailu přišla ta
paní si vysadila tam. A neskoušeli jste se poptávat z domy seniory? Jako různý nějaké... Neskoušeli a můžeme to zkusit. Já jsem měla vlastně ten samý dotaz, jo, vlastně právě rádi. A nebo prostě ještě zkusit jiné, třeba Veselý senior, nebo jiné ty seniorské organizace, no, ale asi tam budete vlastně zápasit jako s tím, že vlastně ti lidé třeba celý život vlastně o tom nemluvili, tak vlastně i jenom přijít, jak přišla ta paní, je vlastně obrovský krok. A třeba právě jako někdo vlastně rok pozoruje ten mail a prostě jako po roku nebo po dvou vlastně dorazí. Jako tohle mi vlastně říkali v životě 90, že prostě těm seniorům někdy trvá, než prostě jako se nějak odhodlají to jít, než prostě jako nacítí tu organizaci a ten event a než přijdou. Ještě nějaké dotazy? Typy? Ne? Za mě otázka, jestli je fakt nutné to omezení na jeden alkoholický nápoj. Že, jo, jako ale že se jako dokážu představit, že jestli by nebylo třeba 3 lepší číslo, ale chápu, že je taky hodně osobní. Ale já vím, že my jsme tohle řešili u nás v organizaci a vlastně ty lidi, když chtějí něčemu věnovat svůj volný čas a chtějí si tam v klidu popovídat, tak to může být docela dobrý sociální lubrikant. Ale je určitě dobrý dbát na to, aby to nebylo opilý. My jsme to teda vyřešili tak, že máme zásadu, že se nikdo neopije. A to mi přijde jako mnohem lepší, protože to může být hodně osobní, jakože dokážu si představit, že podle velikosti tady lidí já si vyřeším budu mít než tamhle kolega. Jo, jakože já si dám třeba 1 pivo a budu na tom stejně, jako když on si dá 3. A vlastně to může být vůči někomu nefér a vůči někomu zase, když ví, že po jednom prosečku se rozjede dáma, tak jenom na zvážení tohleto. To je dobrý point. Já jsem vlastně k tomu přistupovala z toho, že jak mám jako nějaké jiné zkušenosti jako ze skupin, které jsou třeba víc jako terapeutické a takhle, tak tam prostě je jako no alcohol policy, prostě žádný alkohol. Yes. A vlastně pak jsem to řešila, že bych to nejradši dělala takhle, protože my to nějak známe, ale zároveň chápu, že někteří lidé potřebují prostě se trochu uvolnit. Takže jsme se to dali na ten jeden drink. Ale jako dává mi smysl vlastně to, co jsi řekl ohledně toho, že jako možná by bylo fajn to změnit na jako nikdo se neopije. A to je vlastně i zajímavá otázka na to, že vlastně vy to máváte večer, že jo? Třeba máváte večer. Že vlastně třeba tohle by třeba řešila snídaně nebo kafe, nebo vlastně tam si člověk dá, ale vlastně nedá si už prostě 3 piva. Vlastně možná pro ty seniory, jestli ta snídaně nebude jako schůdná, protože často bývají vzhůru brzo, všichni vídáme před supermarketami. Tak jenom... Jo, a my jsme ten čas taky hodně řešili a třeba se to jako časem posune, ale zase jde o to, že jako na snídaní nedorazí třeba ten jako 50ník. Jakože vlastně potom zase ty jiné generace to vylučuje, proč ti nepřijde. Proto je to o té 5:30, kdy člověk jako by měl mít po té práci, není to zase až tak pozdě. Že tam budou zároveň. Jo, mě jenom napadlo, že by možná bylo dobrý ty lidi schánět takovou tou metodou té sněhové koule, protože spousta z nich se třeba nějak vzájemně zná, tak třeba se tam nejdřív takhle najít nějakou skupinku, která bude chodit pravidelně a pak se to třeba dostane mezi víc lidí. A tak mě napadlo, že by možná bylo lepší jakoby mít ty večer nějak tematický, protože si umím představit, že ten člověk se třeba tam bojí přijít, protože si říká, jo, o čem se já tam s nima ze začátku budu bavit. A že tohle by třeba ze začátku nějak prolomilo ty prvotní ledy, no. Jo, nad těmi tématy jsme taky uvažovali a právě jako zvažujeme tím, že vlastně proběhla 2 setkání, tak stále je to v nějaké jako testovací fázi a je to ještě hodně živý koncept, takže nad tím jsme taky uvažovali. Jestli ještě k tomu můžu rychle jenom podotknout, že vlastně jak to poslouchám, tak mně připadá, že vlastně máte jako překvapivě hodně cílových skupin a že to vám určitě teďka jako komplikuje tu situaci, protože rozumím, že komunikovat na sociálních sítích prostě přivede ty mladý, ale vy vlastně chcete i ty starší a ten rozdíl mezi tím 50níkem a 70níkem v tom stylu života je poměrně významný. Tak jako nemám na to úplně řešení, ale je asi dobrý na to myslet a říct si, jako kde chcete v tuhle chvíli prioritizovat, že některé skupiny jsou s nás, nebo nějak specificky jako oslovitelný a jiný prostě hůř, takže tam já bych asi viděla nějaký prostor pro myšlenkový rozvoj asi. Sama nevím, jak to říct. Myslím si, že je to super aktivita. Jo,
obchodáků a tam by se jako nejvíc družil, nebo třeba na úřadech, že protože oni tak tam kam jako vy víte, že je třeba větší koncentrace těchto lidí. Mě ještě napadá, Čekárnách, no třeba. čekárny u doktora jsou super, ale ještě třeba moje babička dlouhý léta měla čekárnu doktora, to zvuká dobře. Moje babička si nechávala dovážet obědy. A vlastně kdybyste se spojili s těma organizacemi, které třeba dováží ty obědy a aby tam přistočili letáče, takže to by mohlo fungovat. Jo, to je taky dobrý nápad, ta čekárna je taky skvělý nápad. Já tady mám tam potenciální hrozbu těch obědů, protože vy cílíte teda na tu starší generaci tímhletím a já se bojím, že vám do toho nepůjdou ty firmy, protože ta generace na to má z většinové části nějaký názor, neříkám, že je správný, nebudu ho hodnotit, ale mohlo by to někoho dost pohoršit, tak jenom pozor na tohleto, aby to bylo třeba stravitelnou formou podaný ten letáček na velký duhovej, přijďte na setkání. My jako tímhle o toho se tak jako snažíme, aby to bylo nějak jako neutrálně zarámované a třeba právě to jedno, to o čem se tady mluvila, je to duhové mezigenerační setkání, což to duho už jako implikuje tu LGBT komunitu. A pak je tady prostě ta druhá akce, která je za ty 2 měsíce, to se jmenuje Pestré kafe. Okay. Že už je to fakt jako neutrální, ani se to nekoná vlastně v LGBTQ podniku, takže vlastně je to víc takové, že prostě jenom pojďme si popovídat o LGBTQ tématech, pokud chcete něco vědět. Jenom poznámku k tomu času, že moje babička třeba jako okolo těch 6 má ulici, jo. A pak slunečná, že jo, takže možná ještě tak konzultovat jako ten program tý, třeba s tím. A tak myslím, že dopoledne jsou nějaké reprízy vždycky, ale tak chápu. Jak říkal právě tam kolegyně vzadu, že já bych to asi tak shrnula, že nebát se. A vlastně nebát se toho, že se vám tam zrazu nahrnou ti mladí. Jako hodně to možná, že fakt jako zacelit na ty, třeba když se vám už povede tam vytvořit těch třeba 4-5 lidí, co chodí v té vaší skupině třeba na 70, tak to, že už tam pak, už to nikdo prostě asi nepřeválcuje. Jakože teď si nedělat starosti a jít do toho, pak se uvidí.